potřebuje. No, to si říkám. Prosím tě. Možná povezit bábu, který je k doktorovi, jo? No, ona za chvilku zavolá, jestli to bude dobře nebo ne. Ona nějak špatně stoupla nebo co ne. No, ona zase neví, jestli má někde je. Máš jede k nám? No potom, nějak špatně došlápla nebo co neví, baba se omluvila. Já jsem se chtěl jako s mami. Mami, to bylo tak. Jo, jo, jo. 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 Jo